Sekvence 2. Sequence. Vrchní šerpa. Já se úplně hrozím, ty vole, toho terénu, ty vole. Neboj se. Mám ti to vyjet teda Mám ti vyjet stopu čtyřkolkou. Ty by si ale ten vršek teda mohl jet na té čtyřkolce. Já to poradím, vole, když tak už se mi nateče koleno a... Vršek, co já na motorce, když jsem na tom nejezdil nikdy. Jezdil, ale to už je 100 let. Na pionýru a tak. A kdo jede první? A kdo? Šerpa. A myslel to možná. Vrchního šerpa. Let's k němu! A musí řídit u toho. Ale víš co, to bylo na objednávku, tak se natáčíš, tak víš co. Pro diváky, viď? A ty jsi vyjel na tu stranu, ne? Na tu hranu. Ale Jardo, je tu krásně, viď? Total. A řízení nebo řídítka? Řízení, znamená ty řízení. Ajaj, ty vole. Tady mě hodila ta škarpa, přijdej tomu plyn. Abych ty škarpy vylít, tak dám plyn, ty vole, a ta prdel mě hodila tadyhle na to, ty vole, no. A prd. No. A něco jsem stihnul. Má co zpravovat, jsme takový jiné. Je zlomená? Je v pohodě, to udělaj. No ale ty řízení, vole, no tak tu nerovnaj, no. Svobodák mi... Ty krávo, to je otevřený takhle. Co s tím tady, ty vole? To je ten tvůj plyn, kdybych, vole, radši ubral na tom. A tadyhle ta rýna, vole. Tahalo mě to na tu stranu ještě. Takhle jsem otočil takhle kus, vole, přidal řídítka. A hodila mě tam, vole, ta prdel na to, ale. Jak jsem zabral, ty vole, a... Málo plynu. Ale hovno, vole. Vypni mu tu baterku. Jedno kolo zadní, vole, ve vzduchu a tohle to mě hodilo zpátky na to, se podívej, vole, do toho svahu. Já jsem tě natáčel, neboj. No, to je skvělý. Ty krávo, ale. Já jsem se snažil na tom do poslední chvíle držet a říkám, to už ne, vole.
tak jsem se pustil, ty vole. Říkám, vole, lehnu si pod to a... Viděl, ty vole, jak to ležíš na zemi, ta široká propadá, říkám, ty vole, teďka zmáčknu. Já jsem to pak... No. Já jsem ho pustil a odkop jsem se, ty vole, protože... Ale do příroda, co? Dobrý, ne? Koukej, tamhle sezdovka. Budem zaližovat, když tak. Ty vole, ale to já mám vždycky tohle, na začátku jedině. Total. Jedeš pro Jeepa. Tady mě ta rýna, ty vole, táhla na tu stranu, ne? Tak jsem otočil řídítka, kus přidal jsem a hodilo mě to úplně na to, ty vole, ten zadek. Na Jardo, natoč to, já nemůžu slízt dolů. No, tak jsem se toho musel pustit, vole, to už nešlo.